Už jdem. Hodil jsem ti helmu. Jo, díky. Jdu ji pocítit na svém těle. Na tomto slajmovi, na ně, za šampon. Oni ty mají taky hajlu. No, ne hajlu, hecujou, vole. Myslím, že tady nejsou ty červený houby moc. Nejsou. Ale taky jsem viděl. Já taky, no, jenom že tam bylo ještě to na spawnu, takže to nešlo rozbít. Kolik máš level? Já 10. Já 4. Slime. Zase jako vždycky závodíme v levelech, nebo co? Tentokrát ne. Ale mám 4 vajca. Hele, červená houba a slepica. A slime byl ve vodě, takže se utopil slime nejspíš. A další. Beru. A sugarcane. Kokain jsem našel. Hej, tak počkej, tak tu červenou houbu zasadíme. No ale já nevím jak to, ona musí být ve tmě nějak, ne? Já vím, já to umím. Jo a to, tady je víc dokonce. Ne, my jsou na spawnu, ale jednu mám, protože ona vypadla nějak. Hej Petře, já to umím. Jo, tak mám jednu ale jenom, ale tady jsem na tebe. Musíš dát prostě blok a musí to být z goblu, no. No, Musí to být ale ve musí to být ve tmě, ne, to musí být. Jo, Hele, prase! tak ho, nezabíjej ho. Jo, já ho zakopu. Ať nám neuteče. Já to zatím udělám na ty houby. Jo. Ronaldinho. Sorry, že jsem teď nezavřel, jo, ale... Ježiš, ne, prase, to mi utíkáš. Jsem to omylem bouchnul lopatou, no. Na... Kurva, jak se tomu říká. Mám ho v díře. Jo. Na ty písty potřebuju ten... Redstone. Jo. Tak běžme nakopat redstone. Jo, tak daleko ještě nejsme, to. Aby jsme nakopali redstone. OK, jdu na to. Já bíře. Uděláme si... Jo, já budu potřebovat ale železný kruh. No, já nejdřív najdu, 1, 2, 3. Dřeve tady nějaký. Tak. Zkusím svoje štěstí, který samozřejmě někdy nemám. A zkusím vylíhnout tu. Poslední vejce, nic. Teď 4 vajec, nic. Co kryš? Jsi zkoušel štěstíčko. Byl bych ti vděčný, kdyby jsem se mohl udělat 2 ty písty lepivý. Jo, tak já jdu hledat. Jdu do jeskyně. Tady je ta rokle. Tam Ale uděláš je ty? Ne! Neumřel jsem, ale skoro. Ne? To díky brnění určitě, ale skoro jsem spadnul na zombíka to. Teď já nemám ani torčky to, pojď mi pomoct. Ale neumírej. Já vím, jak se tam dostanu, počkej, tak já si, no, a já tam neskočím. Teď já mám plný zdraví, takže já si, teda ne zdraví, ale jídlo, takže si nechám to. Ještě u nás tady někde není redstone, když už jsem dole, to. Červená houba. Tady pode mnou je ten zombík, co mě štve, já ho jdu zombík. 4. Ne, tak tady je to blbý. Tak to udělat nemůžu. Mrtvej! A spadlo mi z něho slime ball ze zombíka. 4. Jo, creeper. Pomoc. Co to dělá? To je bůl, on se skoro zabil.
Jo, zabil jsem creepera. To má další. A už nic nevidí to. Mě štve. Těží vidím něco já, to. Tady nic není. Jak jsem vlastně vysvětlil? Jsem moc vysoko. Co? Já jsem moc vysoko. Na redstone. Železo. To je dobré. A dokonce 4, 5, 6. Ne, creeper, Seděl. co tu dělá? Hajzu. Ty tady nebyl Vos. před chvilkou. Jo, mrtvej další, už jsem zabiják creeperu. To je, tolik jich ještě nikdo nezabil, to ba hardcore. Ba už jsem zabil. Jsi borec. To víš, tak vždy. Tak tady od teď jsem spadnul, ale nevím jak se stanu tam. Ještě že je tady ta voda, která mě vynese až nahoru, super. Tady uděláme jenom mostík a budu zase tam, kde jsem začal. Akorát, že jde houba položit na kamen. Cože? Jde houba položit na kamen. Já myslím, že jo, ale musí být ve tmě. Jo, jinak ti vypadne. No jinak vůbec nepůjde zasadit, že jo. Tak myslím. Takhle. Tam jsem mohl, no to je jedno. Jdu pro ten redstone najít, sakryš. Jinak doufám, že tady to video bude v HD, myslím, že bude, protože se na tom nám záleží, ty víš. Já pak večer půjdu na lov. Jo, večer. Já nemám torčky, takže jsem se vrátit do háje. Proč jsem tak blbej? Co to bylo? Do prdele. Neumřel jsi. Já vidím tvůj nick. Ne, neumřel. Ale hochu, tak to bylo za stěží. Creeper, co? Slime. Ale on na mě šli dva, ještě jeden ze zádu. To je to samo život, to, v těch bažinách. No, tady je nějak moc. Já no, se musíme někam přestěhovat pak, asi. No i když ale... To já jsem nevěděl, jako, že se rodí v bažině. Tady to máme dobrý jako docela. Ne, my to nějak uděláme, aby se nám nerodili v našem hradu. Tady jsou torčky. Jdem domů. Jde domů. A k čemu potřebuješ ty pistony? Aby jsme tam si pak mohli otevřít ty dveře k tomu. No. A to zatím zadělej to, pak až to budeme dělat tam pistony, ne? Tak OK. Protože to než budu mít. Je tady v čestě nějaký železo, že bych ho dal vypálit. 2. Jo, já vypaluju zrovna, myslím. No, vypaluju. Nebo to byl ty? Teď jsem tam dal ještě já, no. Ježiš, dal jsem vůl. Jak? Něco dělá? Máš tu houbu? Ježiš, já ji mám u sebe. No, tak Ne, je tady. Jo, tak já mám ještě jednu u sebe. Nevadí, že budeš mít dvě. Hodil jsem ti peci. Tam dvě nejdou, vole. Já půjdu... Já jsem dva nejdu, já půjdu sem. Budeme zkusit štěstí někam jinam zase, jestli nebude redstone. Ježmara, fuj. Jo, mám jí. To já zase mám skoro rozbitý meč, tyjo. Mám jí zase zdanou, je tam. Jo. To zombíkem vypadlo železo.
Ale spadlo tamhle dolů. Bude zabíjet sekerou. No, prostě. Mají to blbý. Bude to víc bolet. Je tupá. Nezaostřil jsem. Kde jsi udělal to políčko? Políčko je u sugarcaneu. Jasný. Se na něm jdu podívat. Ještě nic. To nám nevadí, Zatím ne. ale začíná... Ne. Začíná... Ne. Jo, začíná se trošinku, ale fakt jenom trošinku stmívat. Takže začal. Už to jde poznat. Ne, to je asi kvůli tomu, že jsem pod stromem. Ne, už se začíná stmívat. A já valím úplně na druhý ostrov. A proč tam jdu? Nevím, jdu na tamten zase. To mě taky zajímalo, proč tam jdeš. Hej, nezapíchnem to po tomhle dnu. Asi jo, taky bych to zapích. A pak zase někdy bychom mohli natočit. Jo, no abych to ještě dneska aspoň díl vyrendroval. Že už bys to dal na to. No, to bych ještě nedal, ale vyrendroval bych to a pak bych to jenom hodil na ten YouTube. No. Jasný, tady je slepic, kámo. 8 jich je tady snad. No tak bude pěkně velký, asi. Nejspíš. No, možná jak škrábe v krku. A doufám, že budu celou dobu dobře slyšet a doufám, že tam nebude ozvěn na to. Já jsem se tam neohlídal od začátku. Uvidíme. No, já si myslím, že ne. Bo ti tam bývá často. No, minule. Jsi Ale a to nějaký lepší. já jsem udělal poslední čas brnění. Promiňte, že jsem to vypl. Byl lak. No, už počal bylo. A kde seš venku? Mhm. To je docela nebezpečný, ale dávám si bacha. Jo, tam seš. Tady je slime. A bylo to docela dost slepic. Jo, takže... Já jdu po pavoukovi. Ještě ti dám poslední část brnění. Tak asi mi vzal tam asi to bylo. Hej, proč se mi to tak seká? Si dělal seká. No, to je znamení, že už máme končit. No ne seká, ale nejdeme zabít slepici. No už jsi zabil. Počkej, tak já ti hodím boty. Tady máš botky. Pacha slime. Já vím, to hodil jsem ti boty, tak. A půjdeme domů a ukončíme to, ne? Ještě ne, ještě až dokončíme noc. Ne, No taky. to má nějaký ten příběh života a tamhle je creeper. Takže To je pravda. já si dáváme bacha. To nemusíš se proti němu rozběhnout. Ježi, slime. Je mrtvej. Je zaseklý mezi stromama, hajdu. Malý kundy. O slime boli nebudu mít nouzi asi, co? Což to je ono. Pojď to... 3 creepři. Abych se k ním nepřibližoval, pojď radši domů, ale... Je to tam. Bacha! Oh. Buchnul na nás. To Kurva. pojď domů. Počkej, ještě zabiju tam toho. Co? Že jsme museli už? Ne, valíme domů, ale rychle. Jo, rychle. Pojď.
Achtung, dělej, běž dovnitř, ať je tady kryju. Jo. Yes. Hele, už vyrostla. Jo? Máš nějaký vejce? Vejce nebo... Jo, mám jedno. Tak Zkusím mi ho hoď, štěstí. prosím tě. Ne, já to zkusím štěstí. Já jich mám 5 totiž. Jo! Mám štěstí. Co máš 5? Vec? Mhm. Taky zkus štěstí. Ani hovno. Level máš kolik? Na level 14. Já mám 6. Počkej, tak já přidám ještě tyhle slepice. Já, cobblestone už mám docela dost. Ale jako na hradbě ještě ne, jako na nějaký větší. No, na nějaký malinký, jo, ale. No, na malinký, jo, no. Ten krumpáč z dřeve nejsi, ho. Ne. Ale to, co kdybychom tady hradby udělali okolo tady toho, jakoby, okolo tady toho našeho doupěte. No, já si taky myslel, že ty hradby uděláme tady kolem toho. Jakože by to bylo takhle hlavní a venku bychom měli různé věci. Jo, no. Že bychom jakoby měli barák a takhle by to bylo dolů a my bychom bydleli jakoby tady dole. To by taky šlo. A nahoře by byly prasata. Jo, tam mohli jít farmy, že jo, slepicáta. Ovce jsme to mohli dát, no. No začíná, ne no. To já si chci udělat meč, já už se udělám rovnou, železné. Zombík. Protože už máme vlastně celý brnění a teď on už... Pojď poučku. Pojďte vy kurvy. Sraný. Hodí se nám něčemu pavouk. Cože? Hodí se Jo. pavouk. Na luky, že jo, stringy na luky. Nezabije tě? Mám dost, bacha. Ježiš, skeleton. Ty kráva, jak tě měl namířenýho hajzlu. Jo no, zamířenej. To ty máš to v noze, hele, schytal jsi to. Jo, ty to máš v hřičce, kam. Bacha, pavouk za tebou. Jo, už není nikdy. Jo, string. Máš Já mám nějaký tak jeden. Ale tak to už mám asi 3, to bude na luk. To docela přežíváme už v noci teďko, jak máme to brnění. Už je to lepší takhle, ale moc ještě se nepotulí okolo baráku. Jo. Teda jenom okolo baráku, víš co. Dál moc nechoď. To musíš ještě zavést do baráku. Pak tady uděláme nějakou strážní věž. No, aspoň víc radši, jo. No jasně, ale nějakou hlavní stériu budeme třeba bombardovat. Přesně. Hradby celkově. Bochos. No jasný. To kdo tady nebude tolik slimeů. No já se jich právě docela dost bojím, vole. A meč už mám skoro vypotřebovaný. Co za bleskala, co na teďko. Já jsem si udělal jako železné, už se dějí železné věci asi. To máme dost. A začíná den. A já zdrhám. Jo, víš, já taky. To je dobrý, jak je ta roklina, to je dobrý, protože... Oni, ježišmarja, nebo jsem tě. Ne? Dobrý. Aj. Mrtvej. Tamhle ještě jeden. Kurvisy. A já myslím, že jsme mohli ukončit, ne? Ještě počkej. Tak Sorry. Dobrý, mě se nic nestalo, půlka srdíčka mi bylo. Tak to ukončíme v baráku, ne? Jo. Zavřel jsi? Jo. Pojď do ložnice.
A já chci ke slepičkám. Tak jo. Hej, vejčko. Tak. Takže, fig, pizz a zase zítra. No, jasný, zítra asi ne, u vás tady ráno, u nás, jo. Tak čus. Bye bye.